Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu nadepsanou R3. Začneme prvním cvičením. Vyčtete zadání. Ano, děkuji. Přečti sloupce. Budeme číst sloupce těchto delších slov. Takže si ty sloupce přečteme nejdříve společně. Tak prosím. Nadechujte se vždycky před každým slovem a vydechněte po slovu. Ano? Tak, jdeme na to. Romana. Teresa. Renata. Tamara. Výborně, jde nám to. Tak druhý sloupeček. Zase nádechy, nezapomínejte. Roleta Kytara Rolada Korále třetí sloupeček daruje rýsuje, raduje, poryje. A závěrečný sloupeček. Kamera, raketa, koruna, Sekera. Výborně. Tak, přečetli jsme celé cvičení, nyní vás poprosím, abyste přerušili video. Cvičení si ještě přečetli, vrátili se, budeme ještě procvičovat a přidáme ještě další interaktivní cvičení. Držím vám palce. Ať vám lídou tato slova. Výborně, přejdeme na to pro cvičování, bude vám to ubíhat. Prosím, nádech na začátku slova a dupnout hlasem na začátek na první slabiku. Tak, jedeme. Romana. Tereza Renata Tamara Roleta gitara roláda korále daruje Rýsuje. Raduje. Porie. Kamera. Raketa, koruna, sekera. Výborně. Tak jsme zvládli i procvičování a přidáme interaktivní cvičení kde dobře poslouchejte, co vám kolega řekne za slovo. Romana. Slyšeli jste slovo Romana. Rozdělte na slabiky. ro -ma -na. A já budu teďka diktovat slabiky a vy mi říkejte jednotlivá písmena. Ano, složíme slovo Romana. Ro, ma na. Výborně. Tak dál. Poslouchejte. Tereza. Rozdělte na slabiky. Pomozte mi. Dobře. Já budu říkat slabiky. Vy říkejte písmena. T. Re. Za. Výborně. Tak, a teď to stížíme. Kolega řekne slovo, rozdělte si ho na slabiky a říkejte mi to po písmenech. Já vám už nebudu napovídat. Renata. Tak, poslouchám. Děkuji. Složili jsme slovo Renata. Tamara. Někdo už říká písmena hnedka i bez slabých. Dobře, taky to tak jde. Kde pak mám R? Složili jsme slovo Tamara. Tak ještě roleta. Děkuji za nápovědu. Roleta. Složili jsme slovo roleta. Tak ještě. Roláda. Tak, budu po vás opakovat. R. O, l, a, d, a, výborně. Tak, já si myslím, že to stačilo. No, a ještě přidáme čtení malými písmeny. No, a kde pak nám zůstala velká písmena? Výborně, jména, jména, vlastní jména, Romana, Tereza, Renata, Tamara. Tam nám velká písmena zůstala. Tak, budeme číst, ale budeme číst pořádku. Důraz na první slabiku, nádechy. Ano, tak jdeme na to. Romana, roleta, daruje, kamera. Výborně, druhý řádek. Tereza, kytara, rýsuje, raketa. Třetí řádek. Renata, roláda, raduje, koruna. A poslední. Tamara, korále, porie. Sekera. Tak a já si myslím, že slova z prvního cvičení jsme velice důkladně procvičili.